Holka, ty nikam nechoď. Ale ty máš ale štěstí. Tak. Ne, to nebylo štěstí. Dobrý. Nevím, jestli je toto. Paráda. Prohodíme brokuru. Ty vole, to bylo pěkný. Dobrý. Pojď. Došla mi munice. Tak, nevadí. Tak. Čau lidi, já vás vítám u dalšího Blade & Sorcery Dungeon Runu. Tentokrát můžete vidět, že na sobě mám oblek Johna Wicka. Ano, je neprůstřelný, nikdo mě nemůže probodnout, což je hrozně super. A taky konečně vypadám jako člověk, jo, do moderní doby, jako já obleky rád nosím, takže se v tom cítím prostě jako doma. No a jsou tady zbraně, ano, vidíte dobře. A jako pocitově jsou úplně úžasný, jo, jako řekl bych, že pocitově jsou ty zbraně lepší než Contractors. Jestli neznáte Contractors, tak stručně je to jakoby Call of Duty ve virtuální realitě, trošku jako light verze toho, ale účel to splní. A jako fakticky mají lepší váhu, mi přijde, jo, doopravdy máte pocit, že střílíte ze zbraní, což je hrozně super, jo. Takže beru si tady sebou MPX-ko, pak tady mám Benelli M2-ku, s rychlým přebitím tady, to jste mohli vidět už v intru a jako funguje to fakticky dobře. A Pit Vipera. Nádherná pistole, zvuky, no jako dá se to, jo, jako zažil jsem horší. No a pak tuhle tu kudlu s Halo. Můžu říct, že ona sama nevypadá moc hezky, jo, vypadá, že je taková jako nedodělaná, ale užiju si s tím fakticky jako neskutečnou prdel, protože já jsem si vymodil teď to Blade & Sorcery takovým způsobem, že stačí třeba přijít, takhle dňubnout do páteře a on se rozpůlí ten enemák a všude lítej fakticky strašný litry krve. Takže, dámy a pánové, pokud vám nebylo 18, nebo pokud máte slabý žaludek, nesnesete pohled na krev, tak to bohužel vypněte, jděte spinkat, jo, protože bude to doopravdy neskutečně brutální. Ale už do skeců, pokud mě neznáte, moje jméno je Egon VR a jdeme na to. Tak pojď. Ty vole. Ježiš, on se ještě hejbe, to je chudák, ty jo. To je chudák. Jo, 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 to je přesně ono. Tak. Tak. Paráda, to byla jedna. Druhá. Tak, dáme double tap. Ten to jistí, znáte to. Nějaká oběť. Paráda, paráda. Super, děkuju, děkuju mnohokrát. Hele, ty sebou tak šiješ, že mi je tě pak jako líto, jo. Tak, to je tento a tato. Ty vole, on sebou ještě šije. Dost, už sebou jako... Musím to komentovat. Za pusu. Dobrý? Hele. Tak. No, tamhle máš kamarádku, hele, pojď. Ty vole, ty jsi úplně rozkočil. Tak. Bam, nazdar, jedna. Máme asi MPX-ko, ať to máme trošku jiný. Double kill. Je po tobě? Tak, teď už jo. Budeme pomalinku. Tak. Damn. A jsem úplný řezník. Tak. Já jim jenom takhle. Dobře. Tak, to si vemu. Tak. Dobrý. Tak. Uklizeno. Tak. Dobrý. Ta už rozhodně nevstane. Tak. Jsem na to vzala štítem. Holky, co tady blbnete? Ne. Ne. Ne, tady je tuška. Tak jo. Tak. Invincible. Mě zajímalo, z čeho ta tuška je, ty vole, protože tohle to bylo jako, to jsem fakt nečekal, že to udělám tuškou. Pojď, došla mi munice, tak, nevadí, tak. Boom. Double kill. Ty vole, to je krásný.
Ještě jak mají ty pomalý animace toho umírání, ty jo. Ty vole, hoši, pojďte, jdeme na to. Ne. Double triple kill. Ne, hoši, tohle to ne. Trefa? Ty vole, wow. Pojď, udělej něco. Untouchable. Tak. Easy. Tak pojďte. Tak. Paráda, holky, takhle jsem to přesně chtěl. Wow, ne. Ty vole, ty ses úplně rozkočila. Prdele. Tak pojď. No. Tak. Wow. Ty vole, ještě že má ten neprůstřelný oblek. Ještě že tak. Ty seš furt dead, viď? Naživu. Teď už ne. Tak. Dobrý. Já nevím, jestli ho to sejme. On jak má ten armor. Jo, sejme ho to. Na 100%. Tamhle je lučišnice. Dobrý. Nevím, jestli toto. Paráda. Prohodíme broku. Ty vole, to bylo pěkný. Dobrý. Já nemám přebito. Ty vole, díky chlape. Díky. Easy. Tak. Ne. Dobrý. Teď už je dead? Testem? Ano. Wow. Ty vole, já jí trefil, tak to bylo krutý. Tak. Dobrý. Double kill. Chlape, co to mělo být? Invincible. Tak. Ty vole, ten úplně totálně mrtvý pohled najednou, to je až děsivý, tyjo. To je až pak jako hodně děsivý. No, radši se na ní koukat nebudu, tamhle ta ještě žije. Už ne. Dobrý. Holka, kam jdeš? Kam si myslíš, že jdeš? Ne. Ne. Ne, ano, usmej si, kamaráda. Přesně tak. Tak. Easy. Tak, to si beru. Tak. Ano, jdeme pěkně k hlavě. Tak. Ty vole, to bylo podříznutí úplně. Damn, son. To bylo ošklivý. Pojď. Pochu, je mi tě trošku jako líto. Ale jenom trošku. Tebe taky. Už tě nebolí záda? Já za to nemůžu, on třikrát spadnul na nůž. Kam teď? Double kill. Ty vole. Nádhera. Tak. Já jsem se netrefil, teď jsem se trefil, dobrý. OK. Tak pojď. Jsi si jistá? Wow. Tak. No, jak to vysvětlit, když tak? Jako takhle, že by jako regulérně jako spadla na nůž? Ne, to nepůjde. To nepůjde vysvětlit, si myslím. Ale zároveň, viděli jste to? To je taky další supermod, který tady najednou je, že si můžete takhle očistit zbraně od krve. OK. Tohle to bude řežba, to znamená, jdeme MPXko. Double kill. Tak. Killing frenzy. Pojď. Musíš se víc snažit. Double kill.
Tak. Kontrola pulzu, extrémně důležitá věc. Running riot. Lučišník. Double kill. OK, OK, tak tím pádem teda. Ne. Ne. Tak pojďte. Jeden. Druhej. Tak. Easy. Tebe. Tak. Tak. Přebit to. Dobrý. Ty vole. Vyšlo to pěkně. Untouchable. Tak pojď tak. Double kill, triple kill. Tak. Invincible. Holka. Nechceš se sama podříznout rovnou, ať to mám jako snaží. Tak. Dobrý. Tak to bohužel bude pro dnešek všechno lidi. Já doufám, že jste se bavili, pokud ano, tak určitě nezapomeňte dát odběr, like, sdílejte, komentujte cokoliv, budu fakticky rád za všechno. Tady nahoře najdete odkaz na playlist na všechny Blade & Soul Dungeon Runy, který jsem kdy dělal. A v popisku, pokud si někdy budete chtít zkusit nějaký ten mod, tak tam najdete všechny ty mody uvedený i s odkazem. No a my se uvidíme příště něčeho dalšího. Tak ještě jenom díky a mějte se. Čau.